tady přímo žhavé pocity ze žhavého tenisového kurtu od vítěze zápasu. Co na to říká na druhou výhru? Nic na to říkám, naschle. A tady místní Ožungr, co říká na svou druhou prohru. Těžko, co? No comment. Jak se těší na zápas o páté místo z Máru? Já počítám, že ještě provedem antidopingovou kontrolu, takže ještě se posunu, víš. Koho by měli kontrolovat? Nevím, faka asi. Faka, jo, co by mu našli? Asi hovno. Jako fakoprej, ale fakoprej už nějaké hovno před chvíli pustil. S vaší pomocí, to možná bude spolupráce. Co na to říká Fako na páté místo, že bude hrát Lukáš o páté místo z Máru? Koho favorituje? To je těžké, ale jaké jsou kurzy? Nevím, tak tady bookmakers jsou jakože... Vzhledem k formě obou dvou, vole, tak kurzy začínají vypisovat. To je tak 1-8, 1-8, jsme na férovi. Takže vzhledem k formě bookmakerů... Vzhledem k formě bookmakerů se vypisuje na pichtu 1,1. Tak buď místní Ožungr tady, v růžovém. Nebo místní růžový Ožungr, ne místní růžový Ožungr, v druhém. Ještě rád.